Tady jsme uzavřeli tehdy sázku ten den, že připravíme večerní program a tím vlastně začal konec masopustu, včetně pochování basy. A teď tady se hovoří o tom, jak to vlastně začalo. Na začátku roku 78 vyzval tehdejší starosta hasičů pan Karel Moravec pár mladých, zda by nechtěli při této akci uspořádat večerní program s pochováním basy. Chválili větškovské hasiče. Vlastně tady ta rekonstrukce hasičské zbrojnice je taky velkým dílem pana Moravce, protože on tehdy bojoval za to, aby kruhovna byla u hasičské zbrojnice. Při putování po stopách po osobnosti Karla Moravce se nám podařilo vytvořit jeho rodokmen. Výborně, právě Eliška, takže to je внук pana Karla Moravce, výborně, správně. Tak, potom dáme pero Davidovi. Tak, Davčo. Správně, ano. Takže rodina Hešíková. Výborně, pojď, střídáme s Markem. V hodinách výtvarné výchovy jsme se rozhodli nakreslit portrét Karla Moravce. Výsledek naší práce odevzdáme paní Moravcové a panu starostovi do obecní kroniky.